Pěkná rozcvička po ránu se sportákama. Tak, první oddíl. Druhý oddíl. Třetí oddíl. Tady je třetí oddíl, aha, třetí oddíl. Třetí oddíl. Čtvrtý oddíl. No tady nesmělej pozdrav, výborně. Pátý oddíl. Krásný. Tak tady máme dneska Bobříka Mlčení. To drží Honzik. Ten dneska nebude mluvit vůbec, no to bude úplně skvělý. Ukaž, bude si s náma psát. To je výborný. A další Bobřík, Bohoušek, taky nebude mluvit dneska, to jsem zvědavá, jak to dlouho vydrží. To bude úplně úžasný. A potom máme tady ještě dalšího adepta. Jíňa, taky dneska mlčí. Jíňo, ukaž se mě. Budeš mlčet? Jo? Bude mlčet tady Anetku, ta prý dneska nebude mlčet, až prej zítra. Co, Anet? Budeš mlčet zítra, jo? Jak jsi vyspala, Anetko? Dobře. Bylo to hezký? Co to bude, až to bude? To na krabičce. Tady to. Máme kolečka? Maringu. Nějakou barvou. A nebo že by se to takhle dalo a takhle by se tam píchlo 3 piňák, aby to nevypadalo. Tady máme tisíc kroužek, protože tady všichni drží Bobříka Mlčení. Ne. To budete mít jako docela klid dneska. A to vydržej. To já nedoufám teda. Byla bych milé překvapena. Můžu zabavit? Můžeš. Děkuju. A co to bude tady? Co to vyrábíte? Maringotku, řekněte. Maringotku. Tak jakou byste chtěli barvičku? Zelenou, jo. A to bude barva? Celý, aby to bylo. Kde je ten červený štětek? Principál. No? Dal nám nás vydal a tady nám vydal kufry v mojí. Ticho, vydal kufry. A vzal nám ještě plavky. Nám vzal plavky, pak nám vyndal všechny kufry a vzal našeho. A pak nám tu nástěnku dal na zábradlí. To je všechno. To vám všechno proved? Jo! No to teda jako je pěknej. To je pěkný kamarád teda, to s tím budete dělat? Výborně, odhalit. Sledovat, vysledovat, ano, správně. Tak se ho běžte sledovat, připravit ke startu, pozor teď. Pír, a já vás pěkně natáčím, to bude hezký na stránkách. Jak se jmenuje váš oddíl? Cvičené opičky. Cvičené opičky, to je výborný. Třeba natáčí. Dělá nový video. Má nebo hodně? Hodně? Teď narazí do stromu a bude to natáčet. Jako to bude. A matičko? Máš ty všechno, víš? No já vím. Ano, a to?
Co? Dobrý? Naviguj. Teď jo. Tak navigovat sám, kormidálník naviguje. A musíte být ticho. Lapečky. Máte to. Se hraje spolu iba. Dobro. Má dobu. Říkáme si o jídlech. A co si říkáte o něm? Třeba je hranolky s kečupem a kůře s tomátou, se řízkem, kečupem a s dětskou hosticí mňam. Kdo ty něco skládáš? Fotíte nebo natáčíte? Natáčíme. Levá, pravá, teď. Přední, zadní, už. Tak dneska jsou k večeři borovkové knedlíky, bohoušku. To si dáš, víš? Já jsem si přidala dva, vedejte vzala. Vypadejte. A nevím, co hned ta náplň. Takže pěkné. Nevím, co hned ta náplň. Neříkáme kamarády, tomu já říkám neštěstí. Nemít prachy. No? Nevadí. Nemít srdce. Holky. Vadí. Fakt jo. Zažít krachy. Nevadí. Zažít nudu. Jo, To vadí. a není nutno, aby bylo přímo veselo. Hlavně nesmí být smutno, na to šachy se prčelo. Chceš si trapce, že ti stavce, zlaté mince nekřestí. Nemí žádné kamarády, tomu já říkám neštěstí. A na, černý muž pod bičem otrokáře žil. Černý muž pod bičem otrokáře žil, kapitán John Brown to byl. Glory, glory, aleluja. Glory, glory, aleluja. Glory, glory, aleluja. Kapitán John Brown to byl. Už musím mi zapovídat. To je Bob Rouge, tohle. Už musí být. To je